Fakulta sociálních věd začala své 20. narozeniny slavit v pražských Jinonicích. Od 10 hodin se zde představovaly jednotlivé instituty. Jako první spustil svůj program Institut komunikačních studií a žurnalistiky. Ti, kteří přišli, si tak mohli prohlédnout ukázky studentských prací s audiovizuálních dílem. K vidění byly například i reportáže ze začátku 90. let. V porovnání s dnešními studentskými pracemi tak příspěvky vypadaly jako skutečný historický materiál. Ten institut se pochopitelně vyvíjel v tom čase a v té době. Rozšířil se, ať už pokud jde o pedagogický sbor, ale především pokud jde o možnosti studentů. Podobně hodnotili vývoj institutů i další pedagogové. Lidé, kteří se sešli a měli záměr vytvořit institut, měli rozdílné pohledy na svět a rozdílné životní zkušenosti, takže to vzniklo velmi pomalu. Ale možná ten divný start způsobil, že ti velmi odlišní lidé s odlišnými zkušenostmi se začali tolerovat a postupně vznikalo něco, co vydrželo 20 let. Za těch 10 nebo 15 let se zaprvé změnily jazykové znalosti, to znamená předpoklady pro rozhled. Za druhé ovládla ta nová generace internety a ta média. Na přednášce Institutu sociologie se sešli bývalí studenti, kteří řešili například možnosti uplatnění absolventů v oboru. Také sem ale přišlo i několik současných studentů sociologie. Jsem přišla a byla jsem nadšená. Už len pre porovnanie, tam sme si ledva kopírovali jednu šalátové vydanie knihy od pána profesora Jeřábka. Prišla som sem na prvú hodinu a tu ma pán Jeřábek sa učil. Přesto ale na ranní oslavy nedorazilo tolik studentů, kolik se předpokládalo. No, nechci říct, že by byla špatná propagace, to možná ne, ale třeba ti studenti necítí až jakoby takový vztah k té své fakultě. Je to ryze pragmatické povahy. Jsou před námi 4 dny volna a protože před těmi 4 dny volna je ten den těch oslav, tak někteří si z toho udělají 5 dní volna. 2, 1, start! Největší účast přilákalo až závěrečné vypouštění balónků před hlavním vchodem, kterého se účastnil i děkan Jakub Končelík. Studenti Fakulty sociálních věd, televize RTL.